Vážení přátelé, od mikrofonu Svobodného rádia zdraví Soňa Zikmundová. Vítám vás u bilančního pořadu, kterého se účastní všechna studia Svobodného rádia, respektive ta studia, která momentálně nejsou za A nemocná, a to je studio Berlín se Zdenkem Chytrou, a nebo nejsou na nějaké dlouhodobé naplánované akci. Teď mluvím o studiu Green s Romanem Zeleným. Tyto dvě studia se prostě dneska rozhovoru nezúčastní. A nyní vám představím studia, která uslyšíte. Jedná se o studio Beta s Vladimírem Kapalem. Vladimírku, já tě tady vítám. Studio Kladno s Martinem Dukátem. Martine, vítám tě tady. Hezký večer, vážení posluchači. A dále tady máme studio Kalich s Ivanem Votavou. Ivane, vítám tě. Dobrý den, vlastně dobrý večer, přátelé. Dále studio Itálie s Monikou Piloni. Moniko, slyšíš nás? Monika by měla být slyšet, ale nějak... Dobře, tak já jdu dál, snad se připojí. A zároveň uslyšíte i našeho archiváře. Výborně, Moniko. Velice ano. Zdraví. Výborně. Tak a teď tady ještě představím také našeho archiváře Lubomíra Ajmuta. Já jsem připojená. Ano, výborně, slyšíme tě. Tak. Je mě slyšet? Ano, je tě slyšet, ano, seš ve vysílání. A teďka tady volám Lubomíra Ajmuta. Zdravím, dobrý večer. Dobrý večer, Lubomírku. No a na rozdíl od vládních koalic, nás je 6. A aby bylo učiněno pořádku za dost, tak jednotlivě se vám budou představovat právě představitelé těch studií od nejstaršího k nejmladšímu. Pořád také bude interaktivní, a sice od své druhé poloviny. Rozhodně vás o tom momentu budeme informovat. A teďka mi dovolte, abych tady vám představila Vladimíra Kapala. Vladimírku, studio Beta, prosím, máš slovo. Tak já nejsem ve studiu Beta dneska, jsem ve studiu Kladno, takže vás všechny, vážení přátelé, vítám, přeji dobrý večer. A je tady jedna velmi důležitá informace. Zdeněk Chytra původně měl být u mě ve studiu Beta a měli jsme to dělat ze studia Beta, protože Zdeněk ochořel, byl mu pumpovaný žaludek, něco špatného snět, tak se zúčastnit nemůže. Takže nepište prosím SMSky a nevolejte na telefonní číslo do studia Beta, ale do studia Kladna. Takže to potom Martin Dukát řekne, to číslo do studia Kladna, já si ho nepamatuju. Takže na úvod to bylo ode mě všechno a přeju dobrý večer ještě jednou. Dobře, Vladimíre, tak pořád je bilanční, jak už jsem zmínila, kdybys byl tak hodný a řekl něco o tomto roce 2021, co pro tebe znamenal, anebo jestli máš k tomu nějaké poznatky, nebo něco na srdci, co by si rád řekl našim posluchačům, kteří ti velice často telefonují a posílejí ti maily, takže určitě jsou to inspirativní záležitosti, jestli tedy můžeš k tomu něco říci, k tomu našemu záměru, že bilancujeme, co by vlastně ten rok, co to, jak to pro tebe vlastně, jak to probíhalo u tebe. Musíme se na to podívat ze dvou rovin. Za prvé z roviny Svobodného rádia. Pro nás ten rok byl poměrně úspěšný. A teď mám na mysli to, že tento rok jsme neměli problémy s úhradou nutných nákladů na provoz Svobodného rádia, protože vy, naši posluchači, jste ty příspěvky posílali a já vám za ně velice děkuji, opravdu velice děkuji, tak jste je posílali tak, že jsme neměli problémy s těmi stálými platbami, které se nám neustále zdražují. Takže tento rok z hlediska Svobodného rádia byl dobrý. Navíc se nám podařilo získat další dosud nové a dosud neznámé, tedy známé, ale ne ze Svobodného rádia nebo ze studia Beta, hosty.
Ať už to byla opět paní doktorka Peková, se kterou jsem domluven, že pokud budou nové informace, zase vystoupí, nebo paní skvělá, podle mého byla vynikající paní spatoložka Monika Vaxmundová, a nebo i naši slovenští hosté. A dnes, těsně před vysíláním, jsem dostal informaci od včerejšího hosta, pana Petra Marčeka, že domluvil další dva významné hosty ze Slovenska, a to europoslance Uhríka, o kterém jako velmi dobrém evropském poslanci hovořil i Ivan David, náš europoslanec za SPD, a tak jednoho z nejlepších poslanců slovenských, Slovenské národní rady, pana Mazurka. Ještě se snažím získat pana poslance Blahu a náš přítel a posluchač a člen rodiny Svobodného rádia, pan Záhoranský ze východního Slovenska, se pokouší ještě získat i skvělého právníka Petra Weisse, který brání lidi na Slovensku i u soudu pro lidská práva ve Štrasburku. Takže to by byl další výborný host. Tak těch hostů tady je opravdu tolik, že my někteří z těch hostů tvrdí, že je to dlouhá doba, než se na ně dostane řada. Ale tak už to bývá, vysílacích možností je omezeně a hostů nám přibývá. Takže teď třeba příští týden, hned po novém roce ve středu, tady opět přivítám Marka Obertela a mám v plánu i další. Takže to byl z pozice Svobodného rádia rok dobrý. Co se týče z pozice evropské, republikové, světové, tak ten rok dobrý nebyl. My už teď končíme druhý rok šílenství covidového, kde je naprosto zřejmé, že se nejedná o nic jiného, než o zotročování lidstva a, jak já tomu říkám, to nucené očkování, aspoň u nás v České republice, je v podstatě vyřešení důchodové reformy. Protože teď mi zemřeli dva lidé, teď v posledních dnech dvou, kterých jsem si jako hodně vážil. Za prvé to byl náš společný přítel, kamarád, poslanec bývalý Standa Humlu, kterého znám přes 40 let, jsem se s ním kamarádil, a dneska jsem se dozvěděl zvláštní smutnou zprávu, že Standovi Humlovi bylo 66 let, nevím, na co zemřel, budu to muset zjistit, a ani teď v roce, teda dnes jsem se dozvěděl, že zemřel člověk, se kterým jsem dělal taky rozhovor do novin, a to je mistr Dakar, Karel Ropreis, který byl stejný ročník jako já. Takže tito dva lidé nás teď opustili a už v tom roce nás opustilo dalších asi řada lidí, které jsem si velice vážil. Libuška Šafránková, nezapomenutelná a věčná Popelka. Takže ten rok nebyl dobrý a do toho nového roku bych si moc přál i pro vás, naše posluchače, a pro nás, pro všechny, aby nebyl ještě horší. Mám obavy, že nás opravdu čekají zlé časy. Takže to by bylo ode mě asi všechno. Já ti děkuji, Vladimírku, a poprosím teď Ivana Votavu, Studio Kalich, které je na řadě, aby nám něco řekl o sobě a o tomto roku, co pro něj znamenal, a tak vůbec, co ho napadne, nebo co má na srdci. No, ačkoliv, jak si se neozvalo časové znamení a neohlásilo přesný čas, tak přesto tady Studio Kalich je. Já vás zdravím, přátelé, a já budu teda výrazně kratší. Já bych chtěl jenom krátce říct, co mi vzal, a vzal mi pár lidí, který jsem znal, a tím nemyslím jenom tím, že odešli do věčných lovišť, jak říkají Indiáni, ale i v podstatě duševně, duchovně,
A ten rok se stále pokouší, ale on vlastně za to ten rok ani tak nemůže, se mi pokouší vzít svobodu a to mě nesmírně vadí. A co mi dál? No, ačkoliv se mi zrak rozhodně zlepšuje, spíš naopak bych řekl, tak mi dal poznat, jak snadno se dají lidi a mezi nimi jsou i ti, do kterých bych to nikdy neřekl, jak se dají snadno zmanipulovat a stanou se svědky čehokoliv a nejen svědky Jehovy, nebo Jehovovi, či covidovi, ale leccčehos i jiného. To je na tom to velmi smutné. No, ale dal mi to. A to je všechno? Jo, to je všechno. Já myslím, že povídání o to tom, je smutné. Co... co? Máme no, tady ne, černou to... kroniku. Jo, černá, no tak ona, ta černá kronika, Vladimír jí začal tím druhým, já jsem teda Karla Loprajze neznal, ale vzhledem k tomu, že onen Messie Dakar dneska zemřel, tak jsem smutnej dvojnásobně, protože já jsem jaksi odmala v podstatě od doby, kdy jsem si udělal řidičák a dostal jsem od táty 57 Ačko Tatru a začal jsem vlastně jezdit. Tak od té doby jsem Tatrovák a měl jsem i svýho času teda 603, asi tak 10 let. No a tomuhle státu nikdy neodpustím to, co s tou Tatrovkou proved, ale hold, prostě jsem takový nějaký rozesmutnělý z toho všeho. Z toho možná plyne i ona řeč toho smutného bilancování, ale je to tak prostě. Nevím, já vím, není to veselý začátek, no ale když se má bilancovat. No jasně, ale tak já bych řekla, že my všichni jsme měli výsostné právo žít s nimi ve stejný čas a to vlastně nás obohacuje a musíme být vděční, že takoví lidé prostě v té době, kdy my jsme byli teda, jak řekla bych, v nejlepších letech, tak jsme měli možnost prostě vidět a znát je, vidět, co mají za sebou, co dokázali a to je docela jako super. Tak a já teda začnu za sebe, co pro mě bylo velmi důležité a z pohledu Svobodného rádia a to jsou vlastně dvě nová studia, která jsou oficiálně prostě pod Svobodným rádiem. Je to studio Berlín se Zdenkem Chytrou a studio Itálie s Monikou Piloni. Se všemi jsme spolupracovali, ale prostě stali se členy úzké rodiny Svobodného rádia, jsou součástí Svobodného rádia a jsem tomu velice ráda. S Monikou jsme měli zhruba už asi 2 roky, vlastně jsme dělali pořady, kde jsme informovali, co je nového v Itálii i tady u nás a ta Itálie je vlastně, když se podíváme do zrcadla, tak vlastně ona nám ukazuje, kam bychom měli až dospět. Jsou to takové informace opravdu varující, protože já vidím Itálii jako stát, který se skutečně fašizuje velmi intenzivně, podobně jako bohužel teda Slovensko. Já bych řekla, že i když se podíváme do historie, tak oni k tomu mají blízko. V Itálii se fašismus narodil, takže není divu. A jsem teda ráda za ty informace, které Monika přináší, velice zajímavé pořady i se zpěváky a s zajímavými lidmi, tak to je prostě opravdu velký přínos a to samý platí i teda u Zdenka Chytry, který je teda také velice dobrý a děkuju Pánu Bohu za to, že může být s námi. Bohužel dneska, jak jsem zmínila, tak je nemocen. Co bylo pro mě tento rok velmi zásadní, a to jsem říkala tedy ty dvě studia. Potom byla další věc, která nás všechny tady velmi zasáhla. To byl 24. červen a tornádo na Moravě. Obrovský zmar, který tam nastal a vše, co s tím souviselo. A rovněž i tedy sbírka, kterou jsme my tady otevřeli. A chci tímto poděkovat všem přispěvatelům na tuto dobročinnou akci. Vybrali jsme 180 tisíc korun a všechny tyto peníze jsme předali do rukou potřebných
A díky tomu tito lidé, nejen díky tomu samozřejmě, ale myslím, že jsme jim velice pomohli, protože ty dvě rodiny, které to dostali, tak vlastně zrekonstruovali zcela poničené nemovitosti, dva baráky. Byli jsme se tam podívat, bylo to něco děsivého a jak jsme ještě říkali, tak vlastně až ten kontakt přímo s těmi lidmi a s tím místem a s tou tragédií, která, ke které tam došlo, tak nás to opravdu velice, velice silně zasáhlo. Takže ještě jednou já smekám klobouk a děkuji vám všem přispěvatelům na tuto akci za to, že jsme mohli pomoci velice potřebným lidem. Tolik tedy k tornádu. Další věc, která byla velice důležitá pro Svobodné rádio a pro nás, pro všechny, a která nás zasáhla celou naší společnost, byly volby, které se konaly v říjnu, kdy my jsme skutečně se snažili všem otevírat oči a snažili jsme se jim ukázat tu cestu, kterou bychom se měli vydat, a sice podpořit SPD, protože právě to je jediná strana, která měla šanci dostat se do parlamentu a která měla být co nejsilnější, aby mohla vzdorovat tomu tlaku právě těch rychle se udělajících koalic, které, to byl mimochodem skutečně geniální nápad, spojit všechny tyto straničky, které by se tam třeba ani nedostaly, a v podstatě jim pomoci díky panu Rychetskému k tomu, že oni vytvořili prostě většinu v parlamentu a mají tam teďka téměř neomezená práva, dělat si, co chtějí. A to, tomu jsme chtěli mi tady zabránit. Bohužel dopadlo to tak, jak jsem již říkala, špatně. No a já myslím, že z mojí strany to byly asi nejdůležitější události, které já jsem vnímala jako nejdůležitější a které hodně vlastně i zasáhly Svobodné rádio, jeho činnost a tak dále. Ano, a na závěr bych ještě chtěla říct v souvislosti s tím, o čem mluvil Vladimír, a sice o hostech Svobodného rádia, že jsem v kontaktu s Tomášem Ortelem, který psal, že velice rád přijede. Takže já doufám, že se domluvíme a že uslyšíte po roce, vlastně již více jak po roce, Tomáše Ortela a řekne nám, co bude zajímavého a tak dále. Takže z mojí strany je to všechno a já předávám slovo dalšímu, já vím, ano, tentokrát archiváři, Lubomírovi Ajmutovi. Lubomírku, máš slovo. To si nezná. A já bych jenom k našemu archivu řekl tolik, co se stalo za minulý rok, že jsme vlastně taky ztráceli tu svobodu, protože jste si určitě všimli, na YouTube kanále chybí věci, spoustukrát jsme byli zablokovaní, takže nyní už musíme provádět vlastní autocenzuru, aby jsme nebyli zase třeba na měsíc nebo na delší dobu zablokovaní. Takže ne všechny pořady jsou na YouTube. Rozšířili jsme potom zálohování nebo naše pořady na Odyseje, na platformu Odyseje. Takže to je asi tak všechno. Tebe ty věci kolem tornáda zasáhly taky velmi intenzivně. Jsi z Hodonína, takže se to týkalo vlastně tvojí rodiny. Je to tak? No, mně se to týkalo konkrétně. Moje týně bydlí ve čtvrtí, které zasáhlo tornádo, jako velmi silně tam kypoletovaly ty auta. To je ta známá fotka na Seznamu, co byla, tak tam jsem vyrůstal zrovna. A mám tam kousek od tamá garáž, která se teda naštěstí je naproti, tak ty všechny bez. Manželce zemřela tady kamarádka, zahrádka z té kolonii, takže nás to dotklo. A samozřejmě, když jedu do práce ještě teď, nebo z práce tou starou cestou, tak pořád to nepoznávám. Ano, tak jak člověka to opravdu
tohle zasáhne. Co bylo pozitivní, měl jsi dvě střechy, pokud vím, na garáži. Vystala mi takový trapézový obrovský plech, 8x4 metry na té garáži, plus nějaký strom tam přibyl. Mm-hmm. Ale to byl takový první zážitek prací, které potom začaly probíhat, to bylo to obrovské nasazení té techniky, to je těžké, to teda musím pochválit, to je všechny ty nevím, firmy nebo ty podnikatele a všechny, kdo se tam na tom účastnili, že opravdu z těch ulic, když jste tam přišli první den, tak to byly auta, stromy, všechno dohromady. A za několik hodin oni to vedli provozní, aby se tam dalo projíždět ty auta, aby tam mohli najíždět nějaké záchranné týmy nebo pomocné týmy. Bylo to hodně spontánní, všude. Ano. To mě pocit práci, tak ve všech těch vesnicích bylo to tam hodně pomocníků. Jasně. Výborně, tak já děkuju mnohokrát. Předám slovo Monice Piloni. Moniko, slyšíš nás? Nevypadla si na... Výborně. Mluvilo se tady o svobodě, o covidu. Povídej, jak tento rok, jak zasáhl tebe, a nejenom o tom, prosím. Tak já, abych se přiznala, tak pro mě svobodné rádio znamená mnohem víc, než si lidé mohou představit, protože já, která tuto chvíli na své vlastní kůži zažívám velmi tvrdý covid apartheid, to znamená, že nesmím ani do autobusu a do veřejné dopravy v Itálii, nesmím si jít teda na kávu a nikam, tak svobodné rádio a vysílání a ta možnost, že mohu informovat a mluvit o tom, je pro mě svým způsobem velice taková šance trošku vlastně se v té realitě vlastně s někým vůbec bavit a snažit se právě lidem vysvětlit, že opravdu za tím vším v Itálii už dneska se to jmenuje Super Green Pass, který teda vlastně se vystavuje pouze lidem, kteří jsou správně voočkovaní a kteří právě měli už i, nemají propadnutý to dvoje očkování a mají už teda i to třetí očkování, takže oni mají ten Super Green Pass a mohou všude, kdežto už ani na test, který by si člověk udělal, se prostě na spousta, do spousta míst jakoby nesmí. Takže pro mě opravdu to vysílání svobodného rádia velice důležité, protože mám tady možnost nějakým způsobem i vlastně, já to řeknu rovnou, i žít a vůbec nějakým způsobem se s tou špatnou realitou Itálie vyrovnat a mít šanci, že někdo v České republice nebo i na Slovensku si mě poslechne a třeba se i zamyslí. Můžeme mít stejné názory, můžeme mít třeba jenom některé názory stejné, ale je to k zamyšlení, kam to vede. Opravdu není to o zdraví, je to úplně o něčem jiným. Je to o tom, aby prostě jsme byli zotročeni a to jakýmkoliv způsobem. Takže toto je moje realita a to, co jsem chtěla říct, co mi teda svobodné rádio dává a proč já jsem vlastně tak i vděčná té možnosti se vyjádřit a to, co prožívám a to, co se opravdu děje samozřejmě na základě veškerých informací, které jsou ověřené a které jsou oficiální. Výborně. Ještě možná, Moniko, Svobodné rádio ti vlastně otevírá také cestu do určitých, jak bych řekla, situací, jako rozhovorů zajímavých, taky třeba na demonstracích vlastně to působí velmi pozitivně. Ano, je to je tak? Pravda. Já jsem se vlastně tímto dostala i do možností, seznámila jsem se spoustou
vlastně i světoznámých zpěváků. Máme spousta projektů na rok 2022. Budeme je říkat postupně, nebudeme to říkat dopředu, aby jsme to nezakřikli. Oni jsou samozřejmě mnozí i velmi jakoby na to hákliví a i z toho důvodu, protože i konkurence a tak dále, takže aby se nekradly nápady. A samozřejmě mám už hotových pár i rozhovorů se senátory ligy, a které postupně budeme dávat. První přijde senátor Veskovi, budeme mluvit o prezidencialismu a bude to hned příští týden, protože to bude vlastně věc, která se bude konat v prvních měsících roku 2022, a to znamená vlastně změna prezidenta v Itálii, takže je to důležitý, aby jsme mluvili vlastně o tom, že v Itálii je mnoho lidí a i třeba politiků, kteří by si přáli to, co dneska má Česká republika, a to je přímá volba prezidenta. Takže to je tak nějak taková předzvěst. Bude. Jasně, děkuji moc. Přímá volba prezidenta, kterou by velice rádi právě ta koalice, která je u moci, kterou by zrušili, tak doufejme, že k tomu nedojde. No a teďka bych dala tedy, já ti děkuji, a dala bych možná tady prostor Martinovi Benjaminkovi Svobodného rádia a technické hvězdě. Nejsem technická hvězda, ale já bych jenom chtěl říct, že nikdy jsem si nemyslel, že budu občanem druhé kategorie tím, jak vlastně vypukl ta takzvaná pandemie koronaviru. Je to opravdu strašný, mě teda svým způsobem taky leco se vzal koronavirus a tak dále, nebudu to více šířit, ale taky bohužel mám následky. I když ne teda s tou nemocí, ale vlastně díky té pandemii a tak dále. No a můžu říct, že vidím neustále utahování opasků a je mi smutno z toho, že prostě lidé volili v parlamentních volbách, jak by se dalo říct, špatně, nezodpovědně, a na druhou stranu se mi ozývá spousta lidí, kteří říkají, ty jsi měl pravdu, měli jsme volit SPD, protože ti skutečně jako jediní v tom parlamentu za nás bojují v rámci svých možností. Takže i tak trošku je to v tom satisfakce, že prostě jsem měl pravdu a měli jsme pravdu všichni tady na Svobodném rádiu. Jinak je tu bohužel nastupující cenzura, jak říkal Lubomír, a já bych vás požádal, abyste se všichni zaregistrovali na kanálu Odyssey, protože ten YouTube kanál, co tu máme, ten Spolek Svobodné rádio, nevíme, jak dlouho bude fungovat, a je tam docela dost odběratelů, takže abyste nepřišli o Svobodné rádio. Ti, kteří využíváte nějaké ty sociální platformy, tak bych samozřejmě pozdravil naše posluchače také na Facebooku a tak dále. Takže to je jenom takové v kostce můj pohled na současnou situaci. Mm-hmm. Ano, Martine, tady při té příležitosti bych asi vás všechny poprosila, nenechme Tomia Okamuru v tom samotného. Opravdu si zaslouží naší podporu. Velice se nám teď líbilo, jak přitvrdil, protože je to správná opozice, tam musí být tvrdá. A tak ten trend, který tam já vidím, a i myslím Vladimír taky, že všichni prostě, že ten Tomio do toho jde hodně natvrdo a držíme mu palce, protože my nevíme, jak se všechno bude v budoucnu vyvíjet, jestli vláda, která tady nastoupila, jestli bude vůbec schopná vládnout a kam to všechno povede. Takže ten Tomio, to je takový... Řekla bych, taková skála, a my ho musíme podpořit, jak už jsem říkala. Tak to je asi tak ode mě všechno. Jestli ještě, pánové, chceš se, Vladimírku, právě k tomu Tomiovi vyjádřit. Jsme to tady kvitovali s povděkem, že opravdu jako je teďka tvrdší a že jde prostě do té koalice.
pěkné bylo právě v parlamentu, věď, jak se tam obul do Fialy. Prosím. Tomio Okamura opravdu přitvrdil a možná je to i naše zásluha, protože my jsme tady do něj strašlivě vandrovali, až se kolikrát naštval, protože není zvyklý na to, aby mu lidi říkali tvrdě, že s ním nesouhlasí v něčem. A my, protože nejsme v žádném případě poplatní SPD, jenom jsme jejím mediálním partnerem a prosazujeme SPD právě kvůli jejich programu. Takže jsme tvrdě nastoupili na Okamuru, že musí přitvrdit. Ono v tom minulém volebním období ta korektnost měla svůj určitý význam. Protože kdyby byli nesmiřitelně tvrdí, tak by neprosadili jako opozice vůbec nic. V tom minulém volebním období se přece jenom podařilo SPD v rámci přes celé spektrum té politické scény nad tom parlamentě nebo v té sněmovně, tak se jim podařilo nějaké ty zákony, které jsou ve prospěch lidí našeho státu, prosadit. Dneska vidí, že už neprosadí vůbec nic. Pohrdání zastupitelskou demokracií. Tam bylo jasně vidět, že oni nedají nikomu šanci, aby z té opozice, aby se tam dostal do nějakých vedoucích pozic. Takže my jsme tvrdili, že musí se přitvrdit, ale hlavně, vážení přátelé, tady je potřeba vůdce, který se postaví na demonstrace proti tomu, co s námi dělají, a proti tomu, co nás čeká, a mám na mysli to zdražování. A to bude razantní zdražování po novém roce. Nejenom energií, ale potravin, nafta, benzín stoupá a bude stoupat. Všechno bude dražší a dalo se tomu bránit. A já jsem hrozně rád, že se nám podařilo Tomia Okamuru v podstatě dokopat k tomu, že uznal naše argumenty a začíná připravovat velké demonstrace a doufám, že i s naší pomocí ty demonstrace budou opravdu velmi početně zastoupené, protože je potřeba, abychom ukázali téhleté vládě, to je vláda čistě probruselská, vždyť nemá ani programové prohlášení. Od roku 90, já to sleduju pečlivě ze celý ty leta, tak ještě nikdy se nestalo, aby okamžitě při jmenování nové koaliční vládě, při prvním zasedání parlamentu, tedy sněmovny, ta vláda nepřednesla programové prohlášení. Vždycky to měli připravené. Tihleti řvali celý rok, jak se to dělá špatně, jak to budou dělat líp. A podívejte se, volby byly 8. října nebo 9. října. Máme dneska 30. prosince. Prohlášení, programové prohlášení vlády tady není. Budeme mít provizorní rozpočet, což je, nikdo si to neumíte představit, co to je za zrůdnost, protože nebudou peníze na nic, jenom na mandatorní výdaje. A nebudou ani ty slíbené příplatky. Jo, protože ten rozpočet není schválen. Tak my jsme se v podstatě shodli na tom, že je potřeba, aby se postavil i Okamura jako chlap na ty pódia a vyzval národ k odporu. Takže to si považujeme my tady se Soňou za velký úspěch, protože, co si jim povídat, přemluvit Okamuru k něčemu, do čeho se mu nechce, tak to je nadlidská práce. Je to tak, prostě tak to mi je osobnost a to je velmi těžké nutit nebo mu říkat něco, ale myslím, že jsme mluvili o tom tak, že to pochopil i z jiné stránky. Ale hlavně on pochopil význam Svobodného rádia. Pochopil to už při evropských volbách, když říkal o generálu Blažkovi, že je nevolitelný. Ano, to říkal. A to my jsme ukázali, že když se do toho pustíme, takže jsme ho tam dostali. No, bohužel jsme se v jeho osobě zmýlili. Aspoň tak já osobně. Neznali jsme ho, že... Já se nerad mýlím v osobách, ale tady jsem se zmýlil. Druhý případ, naprosto flagrantní, byl
při problému s Jiřím Kobzou. Nebýt Svobodného rádia, tak Jirka Kobza vůbec nebyl na té kandidáce. Vyústilo to všechno v to, že jsme donutili toho Okamuru, aby ho tam z moci úřední, abych tak řekl, z moci předsednictva, dal aspoň na čtvrté místo. No a my jsme, a zaplať pánbu za to, že nás poslechli naši posluchači, ty naše výzvy, a jeden z nejlepších lidí SPD, tam je Jirka Kobza znova, bude tady příští týden úterý, se si budeme povídat, co v tomhletom roku budeme plánovat, nebo co se bude dít. No a takže i tento fakt možná měl trošku vliv na to, že Okamura přiznal, že musí zaprvé přitvrdit a že musí pořádat masové akce, aby ukázal téhle vládě, že si nenecháme všechno líbit. Bylo to úplně naprosto skvělé, že lidé tě vyslechli, Vladimíre, a skutečně šli do Prahy a podpořili Jirku Kobzu, protože já se domnívám, že kdyby to ti lidé neudělali, tak v Praze nebyl zvolen nikdo. Nikdo, ano. A navíc tento fakt, že jsme tam, my jsme se přeci setkali s některými z těmi voliči, kteří přijeli z venkova volit do Prahy Jirku Kobzu, tak jsme se přímo v té volebním baráku setkali, bavili jsme se s nimi, ano, některými. Ano. Takže vedlo to ještě ke dalšímu dobrému konci, a to, že se rozpustilo vedení pražské organizace SPD, které podle našeho názoru a podle našich zkušeností a informací, které jsme měli od členů, více škodilo, než pomáhalo. Bohužel. Takže teď ty největší žáby na prameni tím, že se ta organizace rozpustila a do čela se postavil koordinátor, který by to měl znova obnovit, Josef Nerušil. Přímo zregenerovat. Ano, zregenerovat. A Josef Nerušil neuspěl ve volbách, protože ho nikdo neznal, ale Sonja to může potvrdit. My jsme se s ním bavili, osobně jsme se s ním poznali v tom volebním štábu. Ano, ano. Tak je to člověk, který by měl šanci a schopnosti a možnost obnovit to pražskou organizaci tak, aby znova přijala ty lidi, který to předešlý vedení vyhodilo, a to, že propadlo, to byli mafiáni, tak to je i naše zásluha trochu, si myslím. A vaše. A hlavně vás, kteří jste poslechli a volili jsme v Praze. My jsme tam byli vlastně volit tak jako, bych řekla, Svobodné rádio, se tam dalo sraz, no, no, na Žižkově. Ano. Byl tam Ivan Votava. Ivane, jak jsi to vnímal ty? No, já jsem to vnímal velice pozitivně, ono setkání, protože potkat se tam s lidma mimo Prahu ještě, třeba z Kutné Hory, to bylo velmi příjemné. No a pak jsme tam dokázali venku ještě rozebírat jistýho, já nevím, co to bylo zač, to je o to Praha sobě nebo tak, prostě ty zloději sobě u Čižinskýho. Čižinskýho, ano. No, u Čižinskýho, tenhle ten spolek, tak jsme tam rozebrali toho jeho stánkaře, protože oni tam si jako vždycky, když je taková ta nějaká akce, tak se jdou jako správní paraziti, jako správní pijavice přisát a sbírat si tam podpisy na ty své akce. Tak jsme ho tam rozebrali, že málem utek, a to mě nesmírně těšilo. Já jsem to tam sledoval, jak jsi se do něj pustil, a opravdu ono to bylo sprostota, aby se, a ono to je i zakázané zákonem, aby se při volbách v den voleb dělali jiné náborové akce na politické události. Tam správně by vůbec neměli být, ale oni jsou tak bezostyšní, že jim to bylo jedno. Tak jsem byl... Vladimír, co by si chtěl od lidovce? No právě. Je to lidovec, který utek do nějakého jiného spolku, a podívej se, co dělá dneska v parlamentu. A já už jsem dneska zaznamenal, dneska ne, před týdnem, jsem zaznamenal, že mu začíná nějaká předvolební akce, protože to je každý druhý vysílání regionu, nebo Praha, já nevím, jak se jmenuje ta pražská stanice Český rozhlasu, aby o tomhletom člověku nemluvili. Takže to je naprosto úžasný, prostě je to lidovec, co můžeš chtít. Oni měli pravdu, ty naši prarodiče, aspoň mě babička, když říkala, že co lidovec, to zrádce národa.
No, tak nějak to bude. Tak, Soni. Dobře, tak já děkuju Ivanovi a teďka bych teda předala slovo Lubomírovi. Lubomíre, jak ty jsi vnímal volby? Teď jsi mě zaskočila, nebyl jsem připravený. To je jedno, tak můžeš třeba o něčem jiném. Pak, když jsi nad něčím přemýšlel, důmal, nad něčím nad lepším tématem. Já mám okolo sebe, kteří už za těch 5-6 let pochopili, o co jde, takže v mém okolí myslím, že spousta lidí volilo SPD, takže, ale bohužel to nestačilo, no. Jako, já mám to štěstí, jak poslouchám, třeba kolikrát nám volají posluchači, že mají ve svém okolí lidi, kteří jsou úplně zarputile proti, tak u mě na pracovišti je to přesně naopak, jako bych řekl. Takže většina lidí volila SPD, ne všichni, určitě ne všichni, ale většina jo, a navíc mě přibývají další agitátoři, jako kteří se už profilují na Facebooku, mluví s lidmi, takže myslím si, že tento rok, jako vůbec tento rok, jako přispěl k otevření očí spoustu lidí. Oni to ještě nevidí jako v té komplexnosti, té hrůzy, která tady je z toho, od těch globálních bankéřů, ale prostě se probouzejí. Takže všechno špatné k něčemu dobré. Takže možná, že se dočkáme, že na těch demonstracích bude hodně lidí. Já bych si to osobně moc přál, protože by to byla potřeba. Já také doufám. Konec konců Morava je blízko Slovenska a možná, že také to, co se děje na Slovensku, to je takové varující. Já bych k tomu dodal jednu věc k těm demonstracím, že je potřeba, aby každý člověk dělal masivní propagaci na všech možných sociálních sítích, i když samozřejmě pak vám chodí od Facebooku, že hrozí vašemu účtu zablokování kvůli porušení údajných nařízení komunity, takže i přesto si myslím, že je potřeba to dělat. Já provádím takovou tu agitaci jako přímo jako na konkrétní lidi a když prostě někdo, když vidím, že ho to nezajímá, tak vůbec se ani nesnažím. Když to říkám lidem, kde cítím, že mě poslouchají. Aha. Nemá cenu házet perly někomu. To určitě nemá. No, ono přímo to sviní. Přísloví přesně tak, co říká o sviních, protože svině je spisovné slovo. Podívej se na sviní brodskou zeleň. No. Na demonstrace už se těším, už jsem dlouho nikde nebyl. Ano. Podíl v tom roce 2015, jako tak ta demonstrace se mnou spadu nádherná. Ano. 2015, to bylo úžasné. Byť tam byly i policejní obušky? Ano, byli tam policejní provokatéři, které jsem dokonce dva chytil, jako jo. To byli takoví ti hošíci, co si zakrývali ty obličeje těma maskama. My jsme tam byli tři od nás, jako, takže to bylo už před úřadem vlády. Jako, házeli tam dělobuchy na ty černoděnce, takže dva jsem chytil, tak se potom stahli, ale už bylo pozdě, protože policie jako měla skutečný důvod v zásahu a potom my jsme tam šli potom za Karlem, teda za Pavlem Matějkou. Ano. No a protože už jsme museli jít domů, že to už bylo večer a pak jsme se dověděli, že tam policajti celkem brutálně zmasakrovali ty lidi. Mm-hmm, ano, to je pravda. Tak já ještě dám slovo Monice. Moniko, povídej ty volby a demonstrace. Ano, tak já musím říct, že já budu mít asi zřejmě úplně stejné pocity, co se týče těchto voleb, jako ty, hlavně kvůli tomu, že jsme tam byli spolu, ano, na tom Žižkově, takže to jsem byla ráda, že jsem měla možnost přijet a zúčastnit se projektu, které na podporu Jiřího Kobzy, které vlastně díky Svobodnému rádiu, který uspěl. A samozřejmě jsem toužila teda po mnohem lepším výsledku, ale bohužel v této době, co si budeme povídat, lidé, ne všichni lidé používají to, co mají v hlavě k tomu, aby teda se zamysleli nad něčím a
mnoho lidí, který bohužel jakoby znám, to pojali jako jakýsi fanklub jedné osoby, aniž by teda nějak se zamysleli na tom, jestli to má vůbec smysl, anebo jaké to bude mít následky, nebo jestli ta dotyčná osoba třeba nějakým způsobem opravdu v reálu něco minule třeba dokázala, když teda mohla, anebo ne. Takže to mě celkem opravdu zamrzelo, že si to lidé ještě neuvědomili, protože já to vidím právě s tím, že přece jenom v té Itálii už opravdu jsme zaboření do té žumpy vlastně mnohem hloub, a takže mám z toho hrůzu samozřejmě, když vidím teda takováto chování nebo lidi, kteří se nechají zmanipulovat úplně zbytečně. Nicméně já teda věřím, že jak už tady bylo řečeno, že čím hůř, tak tím líp, že se to určitě stane, protože ono opravdu i v těchto dnech, co jsem myslela teda, že někteří lidé jsou ztracení a tak začali mít určité problémy, obavy, co se týče hlavně energií a tak dále, a vypadá to, že trošku otevírají svoji mysl a začínají vlastně i mluvit o tom, že možná teda v těch volbách se měli teda zachovat jinak, že to opravdu jako teď vlastně ti, kteří byli jimi voleni, vlastně nemají vůbec žádné slovo v této špinavé hře, která se děje na půdě parlamentu, a takže to je taková věc, co se týče voleb. No samozřejmě demonstrace, těším se a doufám, a i zde vidím reálnou šanci, že bude hodně lidí přítomno, protože opravdu tady už se dostáváme za limit veškerých možných mezí toho, co se vlastně dneska děje na lidech. Ano, já bych ještě doplnila jenom takovou maličkost, a sice, že Monika, byť studio Itálie, dnes není v Itálii, ale je tady u nás doma v České republice. Tak jenom pro dokreslení té atmosféry a toho, abyste byli skutečně ve obraze, jak v jakém složení a kdo se kde vyskytuje. Martine, teď se obrátím na tebe a řekni mi, jak na tebe působí v současné době mezilidské vztahy, které vidíme, že se zhoršují, a dej to do souvislosti buď to s volbami, anebo s tím covidem. Jak ty to vidíš? Ty to pozoruješ na těch sociálních sítích? Já to vidím na těch sociálních sítích, že tam je samozřejmě to velké rozdělení. Ono se stačí podívat na naše takzvané hlavní média, no tak máme tu Českou televizi, pak tu máme ten MOR, Seznam zprávy a tak dále, se kterými máme my osobně nějaké zkušenosti osobní, jak jste všichni mohli sledovat, tak tam je skutečně, jako bych řekl, ta sluníčková bašta, která prostě takzvaně všechno prostě jako kvituje pozitivně, ano, necháme se vakcinovat, akorát tady zatím nevznikla ta písnička Ano, budu se vakcinovat, rolničky, jak nám pouštěla Monika Piloni, jako si udělali v Itálii, no a řekl bych, že prostě bohužel zatím teda ty sluníčkáři mají takzvaně obrazně navrch, ale myslím si, že ono to všechny dožene, protože je hezký být sluníčkář, ale když se podíváte potom na složenky, kolik máte platit za teplo, za energie a máte k tomu nějakou pěknou hypotéku, no tak já si myslím, že spoustě těm úderníkům takzvaně sklapne čelist. Jo, že sice tady agitují na Seznamu za vakcinaci, za pětikoalici, ale ono vám to peníze do peněženky nepřidá, ta vaše agitace. No, bohužel ta vláda také proto nic nedělá. A to už tady říkal Vladimír
že vlastně každá vláda měla, jakmile byla zvolena, nějaké programové prohlášení připravené a jak Vladimír myslí, že budeme dlouho čekat vůbec. Já teda co jediné snad se povedlo panu prezidentovi Miloši Zemanovi to, že si podmínil schválení Lipavského tím, že nebude měnit některé již odsouhlasené kandidáty na určité posty velvyslanců, takže Adam Vojtěch bude velvyslancem ve Finsku a to jako tomu vlastně vydupal, když to tak řekneme, ale jinak myslím, že něco sploděj. Já se domnívám, že velkou pravdu o tom projevu a postoji prezidenta Miloše Zemana napsal na protiproudu Petr Hájek. Ano. Ten projev byl projevem člověka, který už je mimo realitu, žije v bublině. Byl to projev člověka, který by rád ještě něco ovlivňoval, ale neovlivňuje už vůbec nic. Zkrátka byl to projev odcházející veličiny. A mě ten projev, abych se přiznal, tak mě zklamal. A zklamal mě, protože on sice řekl, že bychom měli odstoupit od zeleného údělu Green Deal, ale on musí vědět, že to je to, co prohlásil, je nesmysl. Protože kdybychom měli odstoupit od už podepsaného Andrejem Babišem zeleného údělu, tak by to znamenalo vystoupit z Evropské unie. To je logické. A to tam už neřekne. Na to už nemá odvahu. Nebe. Navíc mě totálně dojal. Myslím, ne dojal jako v pravém slova smyslu, ale spíš naštval. Naštval s tím, jak lituje odchodu Američanů a vojsk NATO, včetně českého kontingentu z Afghánistánu. On to myslel v tom smyslu, jako že teď nás bude čekat exodus Afgánců a budeme s tím mít problémy tady v Evropě. Zase je to pokrytectví, podle mého názoru. Protože já jsem od mládí zastáncem nevměšování se do jiných států. Nemusím s tím politikou souhlasit. Nemusím souhlasit se vším, co se v tom, kterém státu děje. Ale je to jejich stát a mě je do toho v podstatě prd. A nemám rád to vměšování. Tady to bylo evidentní. A není nic lehčího, než jsem ten afgánský příliv nebo afganistánský příliv zastavit. Vždyť ho nikdo sem nemusí dovážet. Takže navíc ještě úplně nejhorší je, a to tady je nutné, aby zaznělo, jak vyzývá k tomu dalšímu a dalšímu očkování a dokonce se prohlásil povinné očkování. Já to povinné očkování považuji za v podstatě porušení ústavy, porušení zákonnosti a nehodlám se tomu podřídit, budu se radši soudit, protože to je, prosím vás... To je v rozporu s ústavou. Nejenom to, ale celý ty vakcinace, vždyť to je genocida lidí. Ano. Já se čtu, že neustále čteme ty informace, co mladých lidí po sportovců umírá na tromby, na zástavy srdce, na infarkty, na záněty srdečního svalu. Proč? No, aby mohli sportovat, tak se museli nechat navakcinovat. Nikdy tolik mladých sportovců neumíralo. Já si pamatuju, že asi před 10 lety umřel jeden člověk na infarkt, mladý, asi 27 letý fotbalista někde. Ano, pamatuju se na to. A byl z toho týden hlavní zpráva, co se to stalo. Dneska já jsem četl jenom za poslední týden 3 případy mladých lidí. Naposledy nějaký 16-letý kluk, sportovec. Já vím, že těch případů a bylo hodně. Asi kolem 70. No právě. A tohle to on ještě, už mu o nic nejde. Teď už tam je na rok. A přesto je to globalizátor a musí podpořit ty globální mocnosti, jak říká Radim Valenčík, já tomu říkám NVO, který nás chtějí v podstatě infikovat tímhle tím smrtícím koktejlem.
Já bych řekla, že pan prezident zdětinštěl a tak, jak on je tvrdohlavý a přesvědčený o své pravdě, tak vlastně ji teď jako dává v plén, hájí si ji, ale bohužel mě osobně zklamal tím, že není dostatečně soudný. Já jsem 10 let podporoval Miloše Zemana. Při první volbě jsme ho podporovali v rádiu, při druhé, to jsme ještě neměli rádo, jsem ho podporoval v novinách. Při druhé volbě už jsme ho podporovali v rádiu. A teďka já musím konstatovat, že prezident Miloš Zeman mě přestává být mým prezidentem. Protože se chová protinárodně, protilidově. Je to pravda, já s tebou naprosto souhlasím. Já bych teď dala prostor Ivanovi. Ivane, jak ty vidíš ten svatoštěpánský projev pana prezidenta? Já, jestli dovolíte, tak já se vůbec vyjadřovat nebudu. Nebudu, je mi to proti srsti se k tomuhle tomu vyjadřovat. Takže potvrzuješ slova Hájka, Petra Hájka, že vlastně pan prezident mluvil k nikomu. To já bych neřekl, že mluvil k nikomu. Zcela jistě si to svoje uši našlo. Moje jenom částečně. Dobře. Tak ještě bych se teda zeptala Lubomíra Ajmuta, protože my pomalinku budeme mít přestávku a poté bychom pokračovali a vážení posluchači, jak jsem již z začátku říkala, pořad je interaktivní, ve druhé části budete moci volat vše, co máte na srdci, k tomu, co jsme tady říkali, nebo prostě pokud budete mít zájem si zavolat sem a z jakéhokoliv důvodu, který máte pocit, že musíte říct, takže Martin vám pak nadiktuje telefonní číslo. Já dám teď ještě slovo Lubomírovi. Lubomírku, jestli chceš se vyjádřit krátce tomu svatoštěpánskému proslovu pana prezidenta Miloše Zemana. Já bych to řekl asi tak, že člověk se snaží prostě tam najít něco skrytého. Ano. A možná uvidíme. Jo. Jenomže já jsem tam taky hledal něco skrytého, nenašel. Já bych jenom k tomu řekl, že je to teda opravdu úsměvný propagovat vakcinaci, když po třetí vakcíně Miloš Zeman ten koronavirus dostal a dokonce mu museli dávat ještě i ty protilátky, takže skutečně je vidět, že ta vakcína je asi na dvě věci. A propagace i v Afganistánu, tam nemusíme nic hledat, to Miloš Zeman říkal už dřív, že? Ano. Takhle, ono totiž, my jsme věděli, že Miloš Zeman je v podstatě globalizátor, ale on byl v rozporu s tím, co prosazovali Havloidi, ta Havlérka, protože tady máme dva globální bloky, euroatlantický a euroazijský. A zatímco Havloidi prosazujou a současná vláda to bruselsko-berlínsko-americké globální uskupení, tak Miloš Zeman prosazuje to euroazijské, ale pořád jsou to globalisti. Jo? Proto taky další věc, což mě vadilo hned, když byl poprvně zvolen, zatímco 10 let prezidentování Václava Klause, ten modrej hadr s těma hvězdama žlutejma na hradě nevlál, ale okamžitě, jakmile se tam dostal Miloš Zeman, tak tam zavlál. A já jsem si hned v tu dobu, tehdy, před těma 9 lety uvědomil, že už jsem to jednou viděl na dokumentárních záběrech, a to hned 15. března 1939, když asi ve 4 nebo mezi 3. a 4. hodinou odpoledne přijel na Pražský hrad Adolf Hitler a slavnostně tam vyvěsil nacistický prapor s hákovým křížem. Tento pocit jsem měl, když jsem tam viděl vlád, ten modrej hadr, který vůbec nemá statut žádného státního symbolu. Ano. Je to jenom
symbol jakéhosi dobrovolného zatím ještě sdružení států. Tudíž to nemní žádný symbol. A on ho tam vyvěsil. Takže tím mě taky naštval. No, tak já si myslím, že byla spousta takových různých událostí, kdy jsme nad rozhodnutími Miloše Zemana kroutili hlavou. Vzpomeňme třeba na údajně prezidenta Venezuely, zvoleného Guaidoa, kterého pozval do Prahy. To jako jsme také zůstávali stát a hledali jsme v tom nějaký skrytý cíl, nebo prostě co vlastně tím chtěl básník říci, naznačit, ale nakonec jsme dospěli k závěru, že to byla čistá blbost, že to byl naprostý nesmysl a že to bylo vlastně směšné. Takže ono to bylo z důvodu jednoho prostého, a to je mužská ješitnost. A já Zeman, já ho znal osobně, několikrát jsem s ním jednal, tak je ješitný, jako je Klaus, tak on je taky ješitný. A teď si představ, Andrej Babiš byl v bílém, teda byl v oválné pracovně Bílého domu. Ano. Je tam vyfocený. A Zemana nepozvali. No, ano, ano, máš pravdu. Ano. Tak proto on šel, a kdo prosazoval Guaidoa? No samozřejmě Spojené státy. Tak proto on tohle to udělal, aby si vysloužil to pozvání do toho Bílého domu, do té Spojených států. No, a ono nepřišlo. V tom svatoštěpánském rozhovoru, Vladimíre, přesně jak ty říkáš, ta ješitnost tam zazněla taky. Ano, ano, ano. A jak se říká, to je pýcha, předchází pád. Tak pan prezident Zeman dosluhuje, má rok, doufám, že to vydrží. Mm-hmm. A musím znova říct, že čím je starší, tak tím méně je skutečným prezidentem. Dobře, tak my si teď dáme 10 minut přestávku a budeme pokračovat, pak dostane slovo Monika, aby nebyla chudák jenom v čekatelské úloze, a pak tedy dáme slovo i našim posluchačům. Získat moc, pozornost, slávu, jak den a noc se vlivní střídají, tak hrozně moc volajíc po právu, že vše má strop opomíjejí. Možná už nic nebude jak kdysi, a možná se jeden bude druhýho bát. Staly se z nás zavřený krysy, s duší zlomenou zůstali tiše stát. A časů budoucích začalo se hrát o posty vedoucích ve vašich hrách. Veřejnost matoucí jsme myší pokusnou a to těch beroucí do práce hrát. Lidi jak na jacka, vir jako zbraň, to je jak pohádka, co chceš mi zdaň. I loutko zvolená jednou se narovná, i pravda zlomená. I pravda zlomená. I pravda zlomená.
Vážení a milí posluchači, jsme ve druhé polovině bilančního pořadu, ve kterém vystupují různá studia Svobodného rádia a neb jsme tady všichni pro vás. V této druhé polovině jsem avizovala, že se zeptám Moniky Pilony, protože teď delší dobu nemluvila a chtěla jsem se jí zeptat, Moniko, myslíš si, že tak, jak je v Itálii situace ohledně restrikcí tak vyostřená, že podobná situace nebo stejná situace by mohla být i tady v České republice, pokud víme, tak Západ náš vzor, ale tohleto to je skutečně velice fašistické. Myslíš si, že tady u nás v České republice dojde ke stejným restrikcím, takovéto, řekla bych, úplně totální likvidaci neočkovaných, jako je to v Itálii? Tak já ti na to odpovím asi takto. Já jsem avizovala vždy, když jsem mluvila na toto téma, že samozřejmě ty restrikce jsou aplikovány v každé zemi tak, aby vlastně zranili tu nejzranitelnější část vlastně obyvatelstva, nebo lépe řečeno, aby se nějakým způsobem právě využila ta nejslabší část vlastně toho systému, který v té zemi je. V Itálii je to jednoznačně obrovská nezaměstnanost, takže tam si byli jistí, že jakmile se začnou mstít na pracujících, tak že budou mít vyhráno nebo skoro vyhráno, a ve větší části si ty lidi nedovolí jako na to nejít jenom kvůli tomu, aby měli prostě co položit na ten talíř té své rodině. Nemohou si dovolit přijít o to zaměstnání, protože další zaměstnání prostě není. Není možnost to zaměstnání najít, a hlavně ta situace byla rozšířená tak, aby ta možnost ani nebyla. Takže v té Itálii to samozřejmě opravdu velice vyhrocené z této strany, a nebo z tohoto důvodu, kdy teda opravdu se naprosto ztratilo vlastně právo, ztratilo se právo na práci v tuto chvíli. A já říkám, že samozřejmě nemůžu vědět, jelikož nejsem věštec, jestli to opravdu nastane. Ale viděli jsme, že o mnoha věcech jsem v posledních letech psala, nebo jsem o tom mluvila, upozorňovala jsem na určitá nebezpečí, a ty věci se dějí. Dějí se v určitých třeba, nebo v různých jiných třeba i měřítkách, někdy méně, někde více, ale to nebezpečí zde hrozí. To nebezpečí opravdu je, protože vidíme, že je to projekt, který vlastně je zasažen vlastně celý svět, když se to tak vezme, jo. Takže tam opravdu ty nebezpečí hrozí, a samozřejmě oni to testují, že jo, po krůčkách, po kapkách, a čekají na ty reakce těch lidí, a jestliže ty lidi prostě vezmou, jakože teda jo, dobrý, no tak jo, a oni prostě budou pokračovat dál, to nemá konce, a my to víme, Moniko, všichni. Moniko, v Itálii je 88% lidí očkovaných jednou dávkou, dvojí dávkou to bylo 85%, teďka teda je tam i ta třetí dávka, a přesto ta nemocnost tam šíleně stoupá, tak jsem se dočetla, že vlastně teď jsou tam nějaká maxima nakažených nebo respektive pozitivních testovaných, takže vzhledem k tomu, k té proočkovanosti je nadmíru jasné, že vakcinace nepomáhá v tom, že by prostě se COVID eliminoval. A já právě jsem se chtěla zeptat i také jako lidi, jak to vnímají a co se týká prostě nějakého odporu, jestli se tam zvedá, protože
jak to vypadá, tak to bude čtvrtá dávka, pátá, šestá, sedmá, pokud vím, tak ve Francii už je to po 3 měsících, to je přece něco děsného. Je to samozřejmě, víme o tom, genocida lidstva, protože ty následky na lidech se projevují, je spousta negativních následků, bavili jsme se tady o tom, kolik sportovců umírá lidí, kteří právě jsou více zatíženi při sportu. A očkování. A přesně tak, a jsou naočkováni, jo? A potom vlastně to srdíčko to nevydrží, protože víme, že v těch vakcinách o tom se psalo a ono to tomu všechno napovídá, nejenom ten spike protein, ale že tam jsou, že to obsahuje grafen, to je nejtvrdší látka, uhlík, který prostě je to je jak diamant de facto. Tyto krystalické podoby. Takže tak. A jenom připodotek. Moniko, ano. Lisabonská smlouva, kterou se řídí Evropská komise, a bohužel se musíme řídit i my, protože jsme to podepsali prezidentem Klausem, tak ta má přes 5000 stránek. Existuje tam pak ale vícus, který udělali nějaký právníci už před lety, když se tato smlouva právě měla podepisovat. A nikde tam není uvedeno právo na práci, ani v jednom paragrafu. To znamená, že v Lisabonské smlouvě se počítá s tím, že tady nebude práce pro lidi. Protože kdyby se počítalo s prací pro lidi, tak to tam bude nějakým způsobem zakotveno. Tam vůbec neexistuje, tam není jediný paragraf, jediný odstavec, že by tady měl někdo právo na práci. To tam není. To není lidské právo. Ano. Ano, to je pravda. Já jako jsem zaznamenala určité náznaky, dá se říct, minulá léta, dokonce i třeba Grillo z 5 hvězd, jo, ti, kteří vlastně podpořili takhle obrovským počtem teda ten vlastně, když to tak řeknu, asistencialismus, jestli se to takhle dá říct česky, vlastně tu sociální, vlastně ten sociální kredit nějaký, aby prostě lidi vlastně dostávali nějaký ten, já nevím, podmíněný příjem, a aniž by teda jako se nějakým způsobem snažili, nakonec to dopadlo tak, že neměli šanci a neměli možnost nějakým způsobem vůbec ani najít třeba práci po těch, jak nejdřív se říkalo, několika měsících, jo, že by byli třeba nějakým způsobem proškoleni, zaškoleni, že by jim někdo našel nějakou práci. Nenašel, žádná práce prostě není navíc, že jo. A hlavně to nebylo ani, bych řekla, vlastně podstatný toho projektu, protože já jsem slyšela, že třeba někdy při nějakých těch různých reportážích Grillo řekl, že prostě v budoucnu jako ten systém je jiný, že prostě jako práce jako to nemá smysl, jo, a že to bude fungovat jinak a že všichni budou mít nějaký ty peníze a tohle, takže tam, kdo poslouchá pozorně, tak tam už byly i náznaky z jeho strany vlastně na ten čínský bodový systém, jo, na ten sociální systém, kam se to všechno jakoby hrne, kdy teda člověk je vlastně pod lupou a v aplikaci má absolutně všechny údaje a jakmile ten člověk se nechová tak, jak by měl, jak se od něj očekává, tak je penalizován různými zákazy anebo nemožnostmi třeba dosáhnout právě. Jasně. Takže vlastně se jedná o takový komunistický de facto projekt. Jo, asi tak, nebo spíš trockistický. Ano. Dobře. Ano, ale já vidím právě toto všechno za právě tím Green Passem a nyní v Itálii už super Green Passem, jo, kdy teda teďko v tuto chvíli se vlastně jednalo o tom, že teda do toho autobusu budou moct nastupovat skutečně už jenom tady uzdravení a očkování. Dobře. Tak já děkuji. Martine? Já bych tady jenom chtěl říct něco. Moment, Ivane, jenom tady vteřinu, protože vím, že tady už spousta lidí žhaví telefon na Studio Beta, takže prosím vás, nevolejte do Studio Beta,
ale volejte do studia Kladno na telefon 731 908 213. Takže jestli nám chcete sdělit váš názor, postřeh, zavolejte nebo napište na telefon 731 908 213 a samozřejmě teďka dám prostor Ivanovi. Ivane, prosím. Já bych jenom doplnil Moniku, i když zdánlivě to nesouvisí. Jenom zdánlivě. Já jsem zaznamenal novoroční spot primátora Teplic a senátora Hinka Hanzy na Českém rozhlasu Sever. Tam ho jedou každou hodinu. A musím říct teda, že mě to velmi dojalo. Protože, a já se o to s váma musím podělit, ten člověk říká, a doufám, že tu myšlenku teda dodržím, i když možná k nějakému malému zkreslení tam dojde, ale asi opravdu malému. Není důležité vědět, kam jdeme, není důležité vědět, proč tam jdeme, ale důležité je tam jít radostně, protože tak to nemůže být špatně. Takže ten člověk jinými slovy říká, nemyslete, nepoužívejte mozek, jděte radostně a třeba do koncentráku, protože tak to může být radostně a tak to nemůže být špatně. Takže velmi dobře to vymyslel tenhle ten následník Kubery, že jo? Já teda musím říct, že tenhle ten fašismus, který v podstatě tady, o kterým tady líčila nebo mluvila Monika, ten se mi teda zjevuje před očima a začínám se bát, aby se nám tady nezačaly množit repliky bran jako nad německýma koncentrákama, ovšem s upraveným nápisem. Nikoli v obvyklý Arbeit mach frei, ale Vacíne mach frei. Akorát na vratech Buchenwaldu bylo napsáno jedem das seine, což je každému, co mu patří, nebo tak nějak by se to dalo přeložit, že jo? Ano, pěkně takže jsi to řekl. Já jsem z toho celý špatný, jo? Ano, moc pěkně jsi to řekl. My tady máme telefon. Martine, prosím. Tak, slyšíme se, hezký večer, Svobodné rádio. Haló. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím celé vedení a všechny redaktory z Svobodného rádia. Chtěl bych poděkovat moc za Dobrý večer. Chtěl bych poděkovat za perfektní pořady za celoroční, to je můj náplň vlastně vás poslouchat poledne volný čas, přitom při práci nejlepší nebo tak, to je super. Chtěl bych poděkovat archiváři panu Aymutovi, bo bez něho bych byl taky mimo, protože většinou já teď hodně celkem sportuju, takže ještě po práci, takže vždycky ho poslouchám potom na druhý den třeba z archivu vždycky ty pořady, jak nestíhám živě. Pak paní Monice pro ní za ty informace z Itálie. Martinovi za skvělé hudby, jestli je za skvělou hudbu, jak to tam vybírá do těch pořadů. A perfektní. A jestli by třeba zeptat, jestli třeba některé ty písničky jsou perfektní, ale někdo to zpívá. Jestli to se nešlo nějak pod nějaký zřadku někde uvedit do tom blog. Já k tomu můžu, Bohdane, říct, že samozřejmě vždycky na stránkách je tam vidět v tom přehrávači ta skladba. Ono se to tam mění průběžně, takže potřeba se podívat vždycky na stránky, anebo to bývá třeba v nějakým tom internetovém přehrávači, když je záleží, odkud posloucháte. Ale jinak každá skladba tam je většinou teda je tam napsaná, takže... Jo, to vím, ale poslouchám a tak jsem se právě myslel, takže jestli náhodou, tak jako to nešlo, a to nevadí, to jsem, bo já určitě bude hodně lidí, tak ještě bych chtěl hodně poděkovat, protože jsem se zamiloval do Ivana Votavy a poprvé můžu osobně poděkovat za perfektní, skvělé, úderné, sarkastické pořady, hodně času nám mi ušetří, protože nemusím brozat po těch, proti brozat ještě čtu, ale taky ty perfektní vycud. A nesklonil se, jak říká, že má lidský přístup, že před Petrem Hamplem se neponížil a zastal se na mé lidi. To je pro mě, tož bylo to mě úplně jako vyrazil drek a u mě strašně stoupil. Strašně mu děkuju a jestli náhodou neuvažuje nad nějakým poradem, tež třeba s panem Kapalovi pomohl s nějakým hostem, to je taky můj názor. Pan Kapal, to je Bart, to já ho furt chválím, takže já vás taky emoční, že vždycky hned musím někoho pochválit, já ty většinou chválím furt. Takže děkuji tež panu Kapalovi. Za všechno, že? A paní Sonja, to je vidět, že to je klidná síla Svobodného rádia, takže taky děkuju. Já a taky děkuju. Jo, a Zdeněk Chytra, jo, to je na taky paďák strašně, takže perfektně. Takže tak to jsem chtěl, jenom, že vás všem mám moc rád a vás budu poslouchat, budu podporovat, dokud budu moc, takže ten. A tak si celkově a děkuji za všechno. A pak tomu panu Batovovi ještě chtěl, že za to oraní příspěvek Mistrovství světa a za to. A jak zpíval, to mě dojal, tak jsem panu hned volal, že... A tam se mu nejde právě dovolat, že bych ho hned pochválil, že mě se pobavil nebo něco, takže tak to jsem chtěl říct. A
A ještě jednou, ale hlavně jako já vím, že od duchovní otcem je pan Kapal, takže děkuji pane Kapale, vy víte, že vás chválím furt, takže a já jsem takhle zeptal pana Kapala, jestli předal pan Martinu Kozovi to whisky. A já chci Banane. Krásně a budu poslouchat. Samozřejmě. A všem, mám vás všech moc rád. Dejte se krásně. Děkujeme. Tak poslouchejte v rádiu. Jo, samozřejmě jsem Martinu Kollerovi o tom, že vyhrál jako osobnost Svobodného rádia s ohromnou převahou. Ta převaha byla teda naprosto ohromná, takže mu předáme nějaký diplom a tu 20letou whisky jako cenu. A on říkal, tak to je teda pěkný, tak tu si nechám jako opravdu cenu, protože já to moc nepiju. A nicméně jsme se dohodli s panem Martinem Kollerem, že to necháme na jaro, až bude teplo a že by k nám přijel si sednout někdy odpoledne na terasu a popovídal si, a nebo bychom přijeli se Soňou k němu na chalupu. Takže takhle jsme domluveni, nepřijde o tu cenu, přijal to, potěšilo ho to a já jsem přesvědčený o tom, že i v lednu ho dostanu do rádia na nějaký pořad. Mm-hmm. Ano, Ivane, chceš se také vyjádřit? Já se vyjádřím velice jednoduše, děkuji. Dobře, doufám, že ti to udělalo radost, protože tvoje pořady nejsou, jak bych řekla, naživo, takže ten kontakt je tam horší, ale teď si to můžeš vynahradit. No jistě, ano, ale moje ješitnost byla pošimrána, ano, mně se to líbí a ještě jednou děkuji. Dobře, tak to je skvělé. Já taky děkuji. Máme tady další telefonát a já bych poprosil posluchače nebo posluchačku, aby si stlomil svůj přijímač. Tak. Už dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer všem přeju. Vaše věrná posluchačka zapetala vás ze Zlína. Já vás dlouho nezdržím. Já bych jen chtěla celé rodině Svobodného rádia popřát úspěšný nový rok. Hodně zdraví hlavně. Ano. Hodně výborných hostů na Svobodném rádiu a skvělému panu Vutovovi hodně inspirací pro jeho fejetony, které mě vždycky neskutečně rozesmějí, to já tady vždycky brečím smíchy. Ano, to je pravda. A všem vám chci poděkovat za vaše skvělé vysílání, úplně všem. Jo, to všechno. Děkujeme mnohokrát, také přejeme do nového roku, aby byl šťastný a abyste byla zdravá, protože takovou tu závěrečnou zdravici ještě pak řeknu úplně pro všechny, a tak vám konkrétně opravdu jen to nejlepší a hlavně pevné zdravíčko a dobré nervy, a abychom prostě za rok se všichni ve zdraví sešli zase. A děkujeme mnohokrát za vaše slova a podporu. Děkujeme mnohokrát. Děkuju taky. Děkuju, nashledanou. Tak Vladimírku, ty tady máš něco? Tady mi volá pan Vladimír Záhoranský z Humeného na telefon do studia Beta. Není napojený na vysíláč, takže pane Záhoranský, neuslyšíme se, protože vysíláme ze studia Kladno. Tak se podívejte na stránky naše, tam je telefon na studia Kladno. Takže já ještě Martin řeknu, protože pan Záhoranský nevidí, takže je to telefon 731 908 213 a pro ty, kteří by třeba chtěli volat ze zahraničí, tak předvolba do České republiky je plus 420. Vladimír tady má ale SMSku, Vladimíre. Tak přišly už nějaké SMSky, takže já přečtu jednu tu SMSku. Dobrý večer, vážení. Všem vám velké poděkování za vaši vlasteneckou práci, za to, že se snažíte podporovat národní hrdost, za vše, co děláte. Všem vám i vašim blízkým přeji na celý nový rok, kéž se daří co nejlépe a hlavně ve zdraví. S velkou úctou a vděčností Jirka Koníř z Pardubic. Takže, pane Jirko, děkujeme. Napsal jste to na studio Beta. A moc pěkně. Děkujeme moc. A vyřešilo se to. Vyřešilo se to, protože Vladimír si vzal telefon. Pokud byste psali SMSky na telefon studia Beta, tak ho mám tady sebou ve studiu Kladno. Tak to byl skvělý nápad, že si to přinesl. A teď Martin tady má další telefon. Já tady uvítám další posluchače. Hezký večer, Svobodné rádio. Hezký večer, Pepa ze severu. A zdravíme, Pepičku.
Je to moje povinnost zavolat vám, přátelé, a celé svobodné rodině popřát hodně moc zdravíčka a nějaký to štěstí do toho nového roku. A myslím si, že tenhle rok všechno to šílenství skončí v tom nastávajícím roku. Nějakou tu naději nám dopřát a děkuju vám za veškerou celoroční práci pro nás posluchače a moc si vás vážím a mám vás moc rád všechny. Pepo, děkujeme. My tebe taky, Pepíčku. Jsme rádi, dobrou že noc, jsi zavolal. Nebudu zdržovat a je určitě mnoho posluchačů. Ano. Taky. A já tady mám další SMSku. Tak zatím. Dobrý večer, nevíte někdo, jestli byl pan Huml a Adolf Preis očkovaní? Marek od Pardubic. Standa Huml nebyl očkovaný, Standa Huml byl na naší straně. Mluvil jsem s ním o tom ještě v létě, když byl naprosto zdrav, ani nevěděl, že by byl nějaký nemocen. Já jsem se ho snažil dostat do rádia kvůli otázce nesmyslného zákona silničního o 1,5 metru předjíždění těch cyklistů. A on říká, že už do politiky nedělá, takže jsme se bavili jenom tak soukromně. Ale vím o tom, že on to odmítal. On očkovaný určitě nebyl a taky nezemřel na covid. Podle mého názoru nezemřel na covid, ale na příčinu, oni to neuvedli s ohledem na rodinu, tak to nechtěli vědět, ale já se snad potom spojím někoho s někým tvrdím, že mě taky zajímá, na co chudák Standa zemřel. Znova říkám, byl to náš kamarád, můj kamarád to byl už od roku 86. A spolubojovník a zastupitelstvu. V podstatě jsme 8 let spolu se rvali jako opoziční zastupitelé za lidi v zastupitelstvu Brandýsa. On tam přišel pozdě a tam byl celý ještě o 8 let díl. Takže mě to hrozně vzalo, protože to byl skvělý chlap. Ano, byl to dobrý chlap. A všichni ho ještě pamatujete tím, proč jako plukovník policie musel odejít z funkce šéfa dopravní policie Středočeského kraje. Protože chtěli vyhodit dva policisty, předseda a místopředsedu odborů, policejních odborů, které jsou ze zákona, a oni tvrdili, že je nesmysl, aby se kupovali předražené auta za cenu, že za to jedno auto zbytečně předražené by mohly být dvě ty stíhací auta. Ale za to je chtěli vyhodit. On se za ně postavil. Těm dvěma předsedovi a místopředsedovi policejních odborů zachránil v podstatě funkce a policejní práci, ale sám na to doplatil. No a tak se teda zdravě naštval a jako nezávislý se nechal napsat na kandidátku Věcí veřejných na nevolitelné místo. 12. místo. Ne, to on byl 7. na Věcích veřejných. A dostali se tam dva z toho Středočeského kraje, ale on to vyhrál na preferenční hlasy. Potom on byl nezávislý. Potom se rozešel s těmi věcmi veřejnými, protože se mu nelíbila svinstva, které se dělali na dopravě především. A vstoupil do sociální demokracie. No a ti se mu pomstili tím, že byl předtím ve Svědcích veřejných, které jako nezávislí, že ho dali na 12. místo. Ano. A on vyhrál ty volby ve Středočeském kraji, dostal se na první místo a měl třetí nejvyšší počet preferencí v republice vůbec. A říkám, byl to můj kamarád, Soňa ho znala taky, skvělej chlap, ale bohužel zasáhlo mě to hodně. Hodně mě to zasáhlo. Nevíme, on byl přece jenom silnější. Byl silnější, ale každopádně nebyl maxinován. O Karlu Ropreisovi, tak Karla Ropreise znám taky, dělal jsem s ním několik rozhovorů, když vyhrával ty Dakary, a pak už jsem se s ním jako neskamarádil, takže nevím, a nikde se to taky nepsalo. Ale věřte tomu, že kdyby nebyl očkován Karel Ropreis i Standa Huml a zemřeli by na covid, tak by se to napsalo.
To je pravda. Ano. Jako neočkovaní se okamžitě to se zveřejňuje. To se zveřejňuje. Jako varující ano, případy. Ano. Ale Standa Huml určitě očkovaný nebyl, to vím. No asi ne. No. Tak jdeme dál. Martine, co tam máš? Takže, já se podívám. Jestli nás poslouchá pan Vladimír Záhorský, který se snažil dovolit... Záhoranský, pardon. Do studia Beta. Zavolejte na číslo, které pohlásil Martin, ale vy máte ten program počítačový hlasový, takže vám to číslo řekne ten váš počítač taky. Já to číslo ještě řeknu, je to číslo 731 908 213 a tady máme SMSku. Pánové a dámy, děkuji moc za vaši práci, ať se vám v novém roce daří. Jo. Ano. Josef Pešek Šumava, takže takhle. Máme tady ano. telefon. Takže ho hned vem. Ano, slyšíme se Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Magda z Prahy. Vážení přátelé, vážené Svobodné rádio, chtěla bych vám moc poděkovat za vaši práci. Můžu vám říct, že v dnešní době vy jste pro mě taková podpora. Já každý večer vždycky si 7 hodin pustím vždycky to povídání, poslouchám vás i ze záznamu, mám vás moc ráda a opravdu vám moc děkuju, že děláte pro nás takovou prospěšnou práci. Moc bych vám chtěla poděkovat a přeji vám hlavně hodně, hodně zdravíčka a držme se. Paní Magdo, já vám děkuju a děkuju vám hlavně za to, že posloucháte. Protože já se vážím všech lidí, kteří nás poslouchají a kteří šíří ano. naše informace i dál. Ano. Takže děkuji moc. Tak. A taky přispívám. Děkujeme, já vím. Já vím. Tak děkujeme mnohokrát za podporu. Děkujeme moc. A my za Svobodné rádio i vám přejeme do nového roku hodně úspěchů, štěstí, děkuju. Zdraví a hlavně pohody a klidu. Vám taky. Moc vás mám ráda. Děkujeme mnohokrát a hlavně vám přeju kolem sebe pozitivní lidi, aby je to důležitý právě, aby ano. člověk zvládal tady ty těžké chvíle, protože já říkám, tady se chrání zvířata a to je ano. dobře, že zvířátka mají svá práva, pakliže se jim ubližuje okamžitě, prostě se strhne obrovská lavina ano. a všichni to odsouzí. Ale kdo se zastane takhle týraných lidí, protože my jsme týraní. To, ano. co se děje, to není normální. My jsme opravdu v takové situaci, kdy vlastně nemáme zastání. My nemáme zastání z toho ano. titulu, že prostě my jsme týraní. Jsme, ale musíme to vydržet. A musíme. Ale nesmíme si to nechat líbit. Ale nesmíme se to nechat líbit. Ano, já pořád šířím svoje myšlenky, vaše myšlenky dál a myslím, že nás přibývá. To je pěkné. Lidí na tom správném místě a s tím správným srdíčkem. Teda se srdíčkem na tom správném místě. Ano. Takže tak to bylo hezké. Myslím si, že bude líp. Jo. Doufejme. Doufejme, že lidi pochopí, že není jenom všechno o penězích. A teď jde o to, aby to pochopilo co nejvíc lidí. Co nejvíc. Víte, asi ta zkouška nějaká je potřeba, aby prostě ten žebříček hodnot si lidi ano. uvědomili, jaký je ano. skutečný, že jako ta povrchnost a konzum, to vás ano. nepodrží ano. v době, kdy potřebujete pomoc od někoho a že mezilidské vztahy jsou daleko důležitější než ano. nějaké, bych to řekla, movité statky. Ano. Já bych k tomu jenom dodal jenom jednu věc, ono je taky potřeba, aby se lidi hledali pomoc tam, kde skutečně je a ne prostě se opírali o různé kouzelníky a takový ty prostě šívenosti. Tam skutečně není řešení. Ano. Tomto modlářství. Víte, já, pan Kapal ví, jako
že mně se stala tragická událost, přišla jsem tragicky o syna, ale takže já si vážím každé maličkosti a říkám si, když nejde o život, tak jde. Podle Vericha. O. Ano. Ano, ano. Je to tak? Takže přijímám život tak, jaký je. Ano. Nehroutím se z toho, prostě si říkám, mám střechu nad hlavou, mám ještě co jíst, mám ještě práci, když abych, byla bych pro okamžité vystoupení z Evropské unie, ačkoliv bych o toto práci přišla, ale já klidně budu prodávat, já se práce nebojím. Tak, takže nestydím se, každá práce je užitečná. Paní Magdo, děkujeme moc krát. Mějte se taky moc. A těším se na setkání. Ano. Doufám, že už bude. Bude, doufám. Já ještě o tom budu pak mluvit na konci. Ano, bude ano, určitě. Dobře. Děkujeme tak mnohokrát za zavolání a všechno nejlepší do roku 2022. A ať ho ano. Ve zdraví přežijeme. Ano, hlavně zdraví. Mějte se krásně. Taky, děkujeme moc. Dobrou noc. Dobrou noc. Naschledanou. Naschledanou. Takže Vladimírko, vidíš, tak, to je hezké, když takhle prostě lidé zavolají, jsou to úžasní lidé z naší rodiny. A ta rodina funguje, my to vidíme, prostě, že ti lidé si pomáhají. Asi je potřeba si, aby si řekla něco o tom plánovaném, protože to je tvůj projekt, o tom plánovaném setkání, jak to bude. Ono to bude složitější, co se týče navigace. No tak přece jenom jako není to zase tak složité, protože vlastně Braškov je hned vedle velké dobré a v případě, že bude mít někdo fakt jako, možná, že bychom mohli zveřejnit i na našich facebookových stránkách potom mapku, abyste se mohli orientovat, ale jedná se o vesnici, která je hned vedle velké dobré. Přes dálnici se přejede jenom. Přesně tak, je to prostě kousíček, je to na tu druhou stranu. Na velkou dobrou se odbočuje doprava, tady se odbočuje z dálnice, když jedete doleva od Prahy, myslím, z dálnice. A je to tady kousek i od nás, je to takové pěkné vyvýšené místo, které de facto může sloužit i jako divadlo v přírodě. To znamená, že to je teda pod, není to pod střechou, je to ve volné přírodě. Ale zkrátka takhle, protože máme telefon, určitě, až bude teplo, tak vás to budeme přesně informovat. A už se na to moc těším, protože mě taky chybíte, jako to, že si můžete podat s někým rukou a podívat se tomu člověku do očí, je pro nás taky velice důležité a říkám to posilování. Tady Martin má hovor, takže určitě o sjezdu budu informovat a nemusíte dostatečně se... Dostatečně včas. Nebojte se, jakmile bude hezky, tak prostě to spácháme. Tak, máme tady telefon, slyšíme se. Svobodné rádio. Ano, prosím, sumte si váš přijímač a můžete mluvit. No to je, musíte si vypnout v počítači prostě přehrávání rádia. No, už jsem si vypla. Výborně. Ano, výborně. Teď mě rozumět, jo? Ano, můžete mluvit. Tady je Lída z Moravy, já vám rád všechny zdravím a děkuji vám za vysvětlost. Jako volič Okamury samozřejmě souhlasím s vším, co říkáte, ale mám takovou jednu poznámku k tomu, co jste dneska říkali o Babišovi a Zemanovi. Jako jsem už osoba silně přes 80, ale jsem stále velice, velice optimistická. A mám tak trochu jako jiný názor, protože vím, že kdykoliv Babiš řekl něco, co se té naší elitě, jakoby elitě, uvozovkách elitě, nelíbilo, tak okamžitě nastoupilo na Letnou 300 tisíc bekajících obcí. Takže si vlastně nemůžu dovolit nic. Podobně to bylo se Zemanem, pokud řekl o nějakých jiných vyšetřovacích teoriích, o Vrbicích, okamžitě byl zahrnutý nadávkama a podobně. No a co se týká teďka toho názoru Zemana po volbách, tak si dovedu představit, že byl totálně otřesený výsledkem těch voleb, jakmile k němu po volbách ještě přišel Babiš, který byl nepochybně rovněž otřesený,
tak byl hned odvezený do nemocnice a byl málem na umření. Takže si myslím, že jenom, že by Zeman zradil nás, ale především my jako národ jsme zradili Zemana. A jeho stav a jeho reakce odpovídají tomu, co jsme udělali, ne já jsem bojila o Okamuru, ale co my jako národ jsme udělali s ním. Tak to je můj názor, můžete s ním nesouhlasit, ale měla jsem potřebu vám ho sdělit. Jinak vám děkuju za všechno. My také děkujeme. Já bych řekla, že jsme od Zemana očekávali možná všichni ve skrytu duše trošku něco jiného. Ale víte, když byla první prezidentská volba, přímá prezidentská volba a zjistili jsme, jací budou kandidáti, tak já jsem ukázala na Zemana a říkám, tohle je budoucí prezident. A došlo na moje slova, volili jsme ho. Ve druhé volbě jsme ho také volili a jsme rádi, že Zeman zvítězil, my jsme to tady oslavovali. Ale bohužel přece, jak říkal tady Vladimír, už tím prvotním hadrem, který vystavil tím modrým a dal ho na hrad, to bylo vypovídající. A přece jenom to, že je to globalista, to se prostě projevuje i nadále. Ale nepochybuju, že z té nabídky, která tady byla, byl on nejlepším kandidátem. To bezpochybně, ale já bych jenom dodal, že paní posluchačce, za ten telefonát hrozně moc děkuju. A ani nevíte jak. A i když je to trochu jiný názor, než mám já, ale já jsem v 89. roce strašně prosazoval, abychom tady konečně měli pluralitu názorů, to znamená rozdílnost názorů, aby každý mohl říct si svůj názor a pak se o těch třecích plochách diskutovalo. Mm-hmm. Takže díky za váš názor. Ano, já na pana prezidenta měl stejný názor jako vy, ale v poslední době ho trošičku měním, protože pan prezident dělá věci, které bych od něj nečekal a nemusel by je dělat. A nemusel by je říkat. No ale ty jsi přece jenom mluvil o tom, že vlastně ta vakcinace se může i projevit, bohužel, tak, tím, že... Ano, ano. A chtěl jsi o tom mluvit. Že prezident Zeman byl třikrát očkován. A dokonce dostal nejdřív jednu rázovku Johnsona, dneska se to jmenuje Janssen, potom dostal Pfizera. A podle člověka, kterému věřím, protože to viděl na mikroskopu, a jsou dva takovýto lidé, dvě dámy, paní doktorka patoložka Monika Vaxmundová a vědkyně paní doktorka Soňa Peková, tak obě svorně tvrdili, že Pfizer obsahuje ty šupinky toho nejtvrdšího uhlíkového kovu, tvrdého jak diamant, grafenu, a ty, že pronikají ty spike proteiny, které jsou tam k tomu napojené, tak pronikají přirozenému, řekl bych, ochraně mozku a působí na mozek, že ty lidi opravdu, ten grafen a ty spike proteiny tam zabíjejí ty neurony, ty mozkové buňky. A že ti lidé mohou mít změněné chování. Ne, že musí, ale že ho mohou mít změněné. Na několika případech, o nich teď nebudu mluvit, je to zcela evidentní, že to chování z těch lidí se změnilo. Tak jestli toto taky nepůsobí na prezidenta Zemana, nevím. Ale jak já ho znám, tak to, tak on si vždycky stál na svém, ale co se týče té povinné vakcinace, to mi k němu vůbec nesedí. Vůbec nesedí, on je svobodomyslný. Pane kapele, můžu ještě jednu poznámku? Se vším, co jste teďka řekl, souhlasím, sleduju to, mám naprosto stejný názor, ale ten můj optimistický názor, že třeba je to v tom, že si uvědomil, že těch přes 50% voličů, které dostal při těch druhých volbách, že už je nemá. Že prostě už 50% lidí volí prostě ty druhý. Takže on už nemůže kandidovat.
Já vím, tady mi nejde o jeho úřad, ale o to, že ti voliči, myslím při volbách, i zřejmě nějací jeho voliči, už prostě naletěli na tu propagandu a nechali se zmanipulovat. Jeho bývalí voliči naletěli na propagandu, nechali se otečkovat. Prostě, že on si najednou uvědomil, že už vlastně nemá koho osvolit. Jo, to je jenom můj názor, tím končím a děkuji vám. My vám taky moc děkujeme, přejeme všechno nejlepší do roku 2022. Hlavně pevné zdraví a protože já slyším, že máte jasné názory, tak vám přeju opravdu, aby to tak zůstalo a aby vám to prostě mentálně myslelo tak, jak teďka, jak slyšíme, a fakt vám přeju prostě jen to nejlepší. Tak a tady, prosím. Já zdravím vás všechny. Děkujeme. My taky, dobrou noc. A naslyšenou. Tak já tady mám další SMS-ku, která přišla na studio Beta. Vážení, jen a jen díky vám všem, jste pro mne pohlazení a povzbuzení. Má vás všechny ráda, Jitka z východních Čech. No, to je krásné. Takže paní Jitko, děkujeme moc. Děkujeme mnohokrát. Náš pořad se pomalu chýlí ke konci a já bych vás teď všechny vyzvala k takovému nějakému krátkému poselství, co přejete Svobodnému rádiu a co přejete našim posluchačům. Máme pár minut, takže... Vysílatele. Prosím vysílatele, tak aby se připravili a aby každý řekl to, co má na srdci. Prosím, Vladimíre, já bych to teď udělal od nejmladšího. Dobře, tak Martine. Tak já tady jenom chci říct, že samozřejmě poselství je takový prostě, aby jsme všichni zůstali pevní, nenechali se nějakým způsobem prostě zvyklat v našich názorech, v našich postojích. To si myslím, že je třeba. A tady sice telefonou, já to dopovím a samozřejmě my se k tomu budeme snažit vám dopomoct a určitě ze studia Kladno taky můžete se dočkat spoustu novinek, ale já už to nechám na dalších videch, takže prosím. Martin, vem ten telefon, prosím tě, ještě. Pak dáme slovo Monice. Tak, hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Já jsem hrozně ráda, že jsem se k vám dovolala, paní Líba z Německa, jako žiju tady 20 let v Německu a poslouchám pravidelně vaše rádio a jsem moc vděčná za vaše pořady, je to vynikající a hrozně ráda taky poslouchám aj rádio Berlín, vašeho kolegu, co vysílá z rádia Berlín, protože to je všechno... Studio Berlín. Říká, to se tady vůbec nedozvíme. Ano. To jsou některé věci se tady člověk vůbec nedozví, protože to je všechno koupené, ty média, a všichni jenom mluví v televizi to, co oni chcou, víte. A tady třeba takový experti jako doktor Bagdy, anebo určitě vám říká něco jméno, doktor Sucharit Bagdy, nebo doktor Vodark, To jsou experti a ti už jsou tady zakázáni, ti jsou cenzurováni na internetu, jo. A ještě jednou jsem vám chtěla hrozně moc krát poděkovat za vaše vynikající vysílání a přeju vám všechno nejlepší do nového roku. Děkujeme. Ano. Děkuju moc krát, budu poslouchat. My vám také. Děkujeme mnohokrát a všechno nejlepší do roku 2022 a říkám, je to ironie, děkuju, že si musíte ze Svobodného rádia poslechnout to, ano, co se je novinky v Německu. To je opravdu, to je skoro taky, mějte se moc fajn. Ano, to je nashledanou. To je před druhou světovou válkou, když utíkali Němci z hitlerovského Německa. Takže já bych teďka poprosila Moniku. Moniko, ano. Slyšíš, jaké poselství, prosím. Já krátce a jasně přeji Svobodnému rádiu, tedy nám všem, ale i vám všem, posluchači, Monika nám vypadla? Koukám, že to nějak vypadlo, ale... Slyšíme se? Teď už ano. Takže můžeš pokračovat. Takže já jenom ještě rychle teda Svobodnému rádiu, nám všem a vám všem svobodu slova, abychom ty informace mohli šířit a přijímat a realita se mohla stát skutečností. Lepší realita, bych nedal.
Ano, ano. Lepší realita. Děkujeme moc krát, Moniko. Já poprosím Lubomíra, Lubomírku, je to na tobě. Jaké máš ty poselství, prosím? Já si přeju, aby jsme ten příští rok všichni přežili ve zdraví a aby se probudilo co nejvíc lidí, aby jsme ty globální zrůdy vypráskali. Ano, tak to bychom si asi přáli úplně všichni. Já ti děkuju moc a prosím, pozdravuj svoji milou ženu, která vždycky jezdí na naše srazy, Lišku, a že jí také velice zdravíme a přejeme vůbec všechno nejlepší. No a teď je teda, teď je řada na mě, tak já přeju Svobodnému rádiu, aby mohlo svobodně mluvit a aby vás mohlo informovat o všem, co vás zajímá a co nás všechny tíží, protože my máme společný zájem, a sice zájem o změnu k lepšímu a říkám, dokud dýchám, tak doufám, řeknu to latinsky, duch spiro, spero, ještě si pamatuju. Takže to nám všem přeju. Vám, vážená celá rodino, děkuji mnohokrát za vaši podporu, bez kterého bychom nemohli existovat. To je prostě zásadní věc pro nás. Takže ještě jednou skláním se před vámi. Děkuji mnohokrát a budeme se snažit, abyste byli vždycky řádně informováni a dostávali jste prostě ty nejlepší zprávy, jaké jsou vůbec k mání. A co se týká společného srazu, také v něj doufám a říkám, jakmile se oteplí, tak já vás budu okamžitě informovat. Nemusíte se obávat, že byste někam daleko jeli. Není to vůbec špatné, sem dojet, dokonce i to parkování, myslím, že by mohlo být ještě lepší, než bylo na Velké Dobré. A je to nádherné prostředí, kde bychom se mohli sejít, takže udělám všechno pro to, aby to vyšlo a abychom se mohli navzájem podpořit, což všichni potřebujeme. A také jsem chtěla poděkovat všem studiím za jejich práci, nezměrnou, vím, že je to náročné, ale je to potřebné. Takže děkuji vám všem, Martinovi za to, že opravdu po technické stránce je skvělý, je to školitel, takže i tady za tu práci, Martine, ti děkuji a také za tvoji muziku, kterou si naskládal. Tak já doufám, že tam samozřejmě budeme mít ještě i další nějaké pořady, takže nějací hosté u nás budou taky ve studiu Kladno. Mm-hmm. Dobře. A teď už dám slovo našim pánům. Nejdříve tedy Ivanovi. Ivane, prosím. Je to na tobě? No, co si přát do nového roku? Obávám se, že ten další rok bude opět průměrný, to znamená, že bude horší než minulý, to je ten letošní, ale lepší než ten následný. Já se totiž obávám, že před náma je boj, který se dá jen velmi obtížně vyhrát, ale myslím si, že třeba do něj jít, nechce-li člověk chodit okolo zrcadla s otočenou hlavou, protože se do něj nebude moc podívat, protože se bude sám před sebou stydět. Je to těžký, já vím, zejména když nám z toho adorovaného západu dorazila místo demokracie deviace. A ta kosmetická úprava, ke které došlo při letošních volbách, tomu jen nasadí korunu. Takže asi proto bych v první řadě, mimo ostatního, přál, aby se podařilo napravit to, čemu se dnes náramně divíme, a to je to, jak se mladí chovají, jak přemýšlí a jak se staví k tomu, co se okolo nás děje. Jinou, jak jsme si je vychovali, tak je máme. A je naše vina, že jsme si je neuměli ohlídat před indoktrinací těch globálních zločinců. Zkrátka dobře, popřejme si, aby se nám podařilo napravit to, čemu se dnes tak divíme, a to už se u našich dětí asi nepovede, ale pozor, jsou tu ještě naši vnuci. A těch se to, co se okolo nás děje, týká čím dál tím víc a se sakramentsky týká.
A ideálně, kdyby to bylo umocněno tím, že by se objevil celosvětově působící exorcista, s tím vůbec nemyslím nějakého vůdce, který by na zemi vymítil tu ďábelskou chátru, co se pokouší uchvátit veškerou moc nad světem. Ale zjednoduším to a budu neskromný. Přeji vám všem, aby se vám splnilo všechno, co si sami přejete. Děkuji, Ivane. Martina. Tak, já jenom chci říct naprostý souhlas a o tu změnu se musí lidi přičinit sami, protože bez toho to nepůjde. Tak a teďka předám slovo Vladimírovi. Vladimíre, prosím. Já budu velmi stručný. Svobodnému rádiu přeju, aby mohlo vysílat svobodně. Svobodným lidem. Vám, našim posluchačům, přeju, abyste přežili všechny ty útrapy, které se na vás chystají, abyste je přežili pokud možno s co nejmenším dopadem a sobě přeju, abych se každý ráno probudil a zjistil, že jsem ještě živej. To je všechno. Dobře, Vladimíre, hezky jsi to řekl a já se k tomu připojuji a vážení posluchači, já nám všem přeji, abychom žili příští rok v míru. Myslím si, že to je vůbec to nejzákladnější a doufám, že všem válečným štváčům sklapne čelist. Takže od nás je to všechno. Děkuji vám za to, že jste s námi. Přeji vám vůbec to nejnej v roce 2022 to nejlepší a těším se zase, že se příští rok budeme slyšet navzájem, my budeme poslouchat i to, co nám chcete říct vy a vy poslouchejte nás. Já vám děkuji a jak jsem říkala, hodně štěstí do dalších let a hlavně do roku 2022. Děkuji vám všem a přeji dobrou noc. Naschledanou. Naslyšenou.